firma Vavin Ecoplastic rozšířila svůj systém z polypropylenu také o velké průměry potrubí, a to konkrétně od průměru 160 mm do průměru 250 mm. Trubky a tvarovky potrubí velkých průměrů se spojují metodou natupo, neboli čelně. Pro docílení kvalitního svaru je nutné dodržet určitá pravidla této technologie svařování. Pro spojování trubek metodou natupo je zapotřebí speciální svařovací zařízení, které je vybaveno upínacím rámem pro trubky i tvarovky s hydraulickou jednotkou pro ovládání, orovnávacím hoblíkem a nahřívacím zrcadlem. Nejprve si připravíme svařovací přípravek. Do upínacího rámu pro trubky vložíme čelisti podle průměru svařované trubky. Svářečku s ohřívacím zrcadlem zapneme a vyčkáme, dokud se nenahřeje na požadovanou teplotu. Nyní upneme trubky do upínacích čelistí a zkontrolujeme jejich souosost. V případě potřeby vyrovnání se vypodloží konce potrubí. Připravíme si svařovací tabulky pro polypropylen k danému typu přípravku. V tabulce si najdeme hodnoty pro svařování konkrétního průměru trubky. Dále postupujeme dle grafu a hodnot v tabulce. Čelní plochy nejprve zarovnáme hoblíkem a poté zkontrolujeme jejich přesazení. Před svařováním čelní plochy trubek nejprve odmastíme lihovým přípravkem. Nejprve zjistíme hodnotu pasivního odporu. To je tlak potřebný pro uvedení hydraulických saní do pohybu. Tomuto tlaku přičteme tabulkovou hodnotu tlaku. Nyní vložíme mezi trubky ohřívací zrcadlo, na které přitlačíme oba konce trubek nastaveným tlakem. Jedná se o orovnávací nebo svařovací tlak. Vlivem tlaku a teploty se obě čelní části trubek natavují. Po celém obvodu se musí vytvořit návarek o velikosti stanovené v tabulce. Tím dojde k orovnání svařovaných ploch. Po vytvoření předepsaného návarku snížíme tlak na minimum tak, aby oba konce trubek zůstaly v kontaktu se zrcadlem. Od tohoto okamžiku měříme dobu potřebnou pro prohřátí vrstvy ke svaření. Po prohřátí odjedeme trubkami od sebe a vyjmeme ohřívací zrcadlo. V co nejkratším čase obě trubky čelně spojíme a pozvolna zvyšujeme tlak až na požadovanou hodnotu. Tím dojde k prolínání natavených vrstev a svaření. Chladnutí svařených trubek probíhá pod tlakem. Trubky jsou po celou dobu upnuté ve svařovacím přípravku a udržujeme předepsaný tlak pro chladnutí. Po ukončení doby chladnutí je svar hotový. Vypustíme tlak z hydrauliky a vyjmeme trubky z přípravku. Zkontrolujeme kvalitu svaru zvenku i zevnitř. Správným postupem jsme docílili kvalitního spojení plastového potrubí velkých průměrů firmy Vavin Ecoplastic.